Mě se to tady krásně prasátka. Čo prdel, já tam nechci. Čau lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování z hry Minecraft. Hardcore modu. Teď jsem dokoukal video od Jayzeho. Ten kluk zase umřel. Doporučuji si to pustit, hlavně na konci, jako to je brutálně. Úplně skoro rozmlátí monitor a jo, doporučuji ten konec, ten je fakt nejlepší. Tak, já jsem si dal do minulé domácí úkol, natěžil jsem ten obsidian, pořádám, co říkáte, co to tady je, tady jsem si upravil trochu farmičku, ať máme víc třtiny, tak jsem to posunul, tady už by nám snad mělo fungovat ten náš splachovací systém. Teď si to ukázat nebudem, protože to ještě není vykvetlý, chvilku počkáme, pak si uděláme jednu věc ještě, ale dáme si ještě jednu tu násypku, máme železo vůbec nějaký, máme. Ještě si uděláme násypku a tu tam hodíme do strany, možná budeme potřebovat dvě, zkusíme to udělat s jedním, protože to je dost drahý špás, nechce se mi do toho jít, plejtovat to zbytečně. Ježiš, já jsem si nepřipravil tu čestku. Takže nejdřív dvě čestky. Jedna. Druhá. A jeden crafting table. Protože tam si rovnou budeme vařit ten chlebík, aby jsme to nemuseli tahat do baráku. Tak, pojďme na to, uděláme si tu násypku. Super. Máme, jsme tam se sluníčkem, jste v pohodě. A my to uděláme, tak, tohle je tady navíc. Tady já umístím násypku. Máme nějaký obyčejný, ať si neplejtujeme diamanták, máme. Tak, takže tady se mi to spláchne, tady bude čestka, do který to půjde. Měl bys to sklízet. Doufám, že teď už to bude fungovat, protože jste mi radili v komentáři, že to bylo určitě tím, jak jsem tam měl tenhle pruh a že ta voda rovnou šla do toho. Tak, teď si tam dám tu násypku. Je to trochu pošlapu, se shiftem tam půjdeme opatrně, ať to může růst. Co tam vadí? Kamínek. To potřeba si vykopat ještě o jeden. Ne, dobrý. Teď by to mělo fungovat, zkusíme to na něčem. Co máme třeba, hodíme tam kuře, jestli to tam spadne. Teď to ještě zazdím. To máme jakoby úplně finální verzi. To asi nepůjde otevřít, ale ta čestka. Jasně, to je blbost, ona nejde otevřít. Takže musíme dát buď o jednu hlouběji. Ale vyzkoušíme, jestli funguje splachovat alespoň. Tak šup, tam to zmizelo a mělo by se to objevit tady. Jasně, tak to funguje, to je na pohodu. Akorát tady to budu muset nějak vyřešit. Uvidíme, jak poteče voda, jestli tady potřebuje zastavit. To vyzkoušíme potom. Tak, tu bychom měli tohle jeden. Tadyhle. Co to tam je? Chytil jsem tam, doufám, jedno prasátko. A je tam skovaný. Jak jsem ho tady úplně zazděl. Tak jsem ho všimnul na poslední chvíli. Tak jsem ho tam zazděl a prostě tam žije. Tady je chudák, mačumáček, to nevadí. Tak, tady jsem si připravil, že se tady vyrobíme ten portál. Sluníčko nám zapadá, tak se tam asi ještě zřívnou. Dáme ho, dáme ten jednoduchý, na to potřebujeme 11 bloků obsidiánu. To je, doufám, že tady žuch. To asi není nejlepší nápad, abych tady hnedka měl takhle tu stráň. Já se znám, já tam žuchnu. Ne, něco se mi nelíbí, musíme tam něco dát. Musíme dát něco za to, aby se tam zabil. Nechtěl bych umřít jako Jay-Z. Co tam dáme? Máme hodně těch krásných kamínků. Tak proč to tam nevyskládat? Sakra, tady to přemačkávání, jak je to níž? Tak já to dávám do toho nižšího políčka, než kam to mám správně dávat. Jsem nezavřel dveře. Mám, že tam máme tu machrovinu. Tak teď to zavřu. Tak. To jsem to slyšel? Nic, dobře. Nikdo jsem nevlez. Dole se to tam teda. Místo k velíčku ten nepotřebujem.
Tady bychom si mohli udělat krásný ton a krásnou cestičku k tomu. A možná to taky, aby to šlo rychle odbouchnout, než tak ten portál. Kdyby nám sem chodili z toho pekla ty příšeráci velkým. Tak trochu to tady zarovnáme, nalazíme si tam tyhle ty krásné kamínky. Krásný cihličky, fakt krásný. Tak, jak jsme na tom na druhé straně. OK. Já se tady vyskládám radši za to bloky, aby když tak úplně nehapal dolů. Tak, super. No, budeme tomu věřit prostě. Budeme tomu věřit, že nebudeme úplně blbý. Tak. A teďka uděláme střížku. OK, máme to. A samozřejmě je to fakt výška. A jako jo, zase jsem si zlomil nohu skoro. Tak, co potřebujeme? Potřebujeme dojít udělat škrtadlo. To je pazourek a jeden ingot železíčka. Takže železo máme asi u sebe, pazourky. Pazourek máme tady. Craftingu. Šup. Šup. Máme škrtadlo. Křesadlo se to tady jmenuje. Tak, zbytek stejně necháme. Já nevím, jestli tam jít pořád, nevím, jestli tam jít. Jsem vymyslel kokotinu, jít tam hnedka takhle na začátku. Ale tak doufám, mám trochu železa. Teda mám trochu diamantový obrnění na sebe. Mohli bychom to přežít. Maso, jídlo máme. Kamínky tady asi necháme, ty nepotřebujeme brát. Máte obsidiánový, toto vyházíme. Natěžení věci máme. Lucerničky taky. Dřevo tady necháme. Tak, lucerničky si šobneme sem, tu kosu. Padla kosa na kámen, snad jí dole potřeba nebudem. Tam je nejdůležitější, že nevím, jestli mě tam zabije ten zombík, jak tam chodí s tím mečem. Na hardcore. Protože to jsem koukal normálně, tak v normálním modu na ty lidi nejde. Tak, jdem to rožnout. Tady to ještě obhobilujem pryč. Obrož. To vypadá víc sexy. No, to je sexy, možná bychom tam mohli dát torčky, protože to je úplně sexy. Tak. Ok. Yes. Tak, jdem to zapálit. Tak. Ano. Tak. Je mi diamantový meč. Ano, ty zvuky jsou tam pěkný, no. To se mi líbí. Ahoj, krásný domové, to krásný svět. Mějte to tady krásně, prasátka. To prdele, já tam nechci. Mějte se tady krásně, prasátka. Neukážem si nejdřív ty farmy, jak se to jako sám bude sklízet a tak. Ne, dobře, tak. Jdem tam. To je kurva skipovej zvuk. Jdeme do pekla. Do prdele. Jak to vypadá? Tamhle je jeden. Tak natěžíme si aspoň něco. A ten křemen bych chtěl. A tak se těží diamantem. O, to jsou velký XP. Ty jo, my jsme tady na hraně snad toho, ne? Ale je to taky velice příjemný. Ale vypadá to tady v pohodě. Máme ten světlit bych chtěl. Těžíme si trochu týhle bláznivý hlíny podzemní. Nevím, jestli to jde zaplácnout ten vohýnek. Mě tady dost jako znervozňuje, solidně. A jo. Dobrož. Takže to jde. Třeba by se k tomuhle světlitu dostat. Tak. Jestli jste děláme pomocný stupínek. Máte to tady krásný. Super, že tady nejsou žádný
Žádný ty panáčko je tamhle až. Aby se nemusel vylejst, nás to hodilo celkem asi úplně až ke stropu. Jdem si natěžit tenhle ten svítivý kamínek. Tak. Aby jsme těžili celou tu světlitovou kostku, tak bychom potřebovali krumpáč, který by měl ten něžný dotek, ale je čarovat ještě, tyho, tam se mi nechce, prdele, musím tam proto dojít. No a vy si tam zůstaňte. Tamhle ty mě zajímají právě, jestli útočej na hardcore, nebo když si jich nebudete všímat, neměli by vám nic dělat. Normálně. Ale tady u toho jsem si fakt nejsem jistý a zkoušet se mi to zatím nechce, takže se bereme tady pár těch věcí a jdeme asi domů nahoru. Tak. On zmizel. On mi tady zmizel, než to tady zatím zadělal. Na něj stav klidu si to tady zaděláme. Aha. Tak nic, musíme těžit jen tímhle. Chtěl by to najít ještě nějaký ten křemínek. A tamhle je. Portál je tady. Tak pojďme to vyzkoušet, jestli nám něco bude dělat. To prdele, tam je malý zombie. Tam nejdu. Naschle. Tomu malýmu nevěřím, jako. Tomu starýmu frajerovi možná jo, ale... Ale tomu mladýmu jsem vůbec nevěřil. A ty mladý, jak dostanou zbraň, to je peklo. A nevím, to mám vypnout. Když jsem nechodil. Aha. Tam jsem vůbec neměl armor, nebo to se musím pojít pak do záznamu, že teď jsem koukal, že mi na ní naskočil armor. No nic, vůbec jsme pekle, je to tam krásný. A zase tam nemusíme jít delší dobu. Tak, co máme? No. Co dělá tahle ta zemina, když se položí na normální svět? Funguje. To nedrží. OK. Jsem myslel, jestli třeba nečapne. Světlitový prášek. Z toho světlitového prášku se měla dát udělat zase ta normální kostka. Ano. Ale vidíte, spotřebuje to 4 tyhle ty světlitový prášky, aby jsme dostali jeden tenhle světlit. Takže to se jakoby... Dost nic moc, jako. A jeden křemen. Ty jsou fakt dobrý, za to je hodně expu. A ten světlitový hezky svítí. Takže to bychom si mohli dát jako maják tam a nikam nahoru. Jo, tam by to mohlo být pěkný. Tak, tam to bylo krásný pekle a doufám, že mi se nebudou chodit zombíci a jinačí blázni. Já jsem to ale dál vedle. Tak, tady rozflákáme tuhle kosku, tam si dáme tu světlitovou. Bude hezky svítit v noci, doufám. Tak. Máme u sebe kbelík, s vodou, tohle si necháme křesadílko, sem si dáme svíčky. Tenhle ten můžeme vyhodit do truhličky, jak to sebou netaháme. Tenhle ten hezčí, ten světlit si dáme sem. A křemínek samozřejmě taky. Jo, tam jsem nedal tu. No, tam jsem nedal tu rovnou, abychom mohli si tady hnedka u toho péct chlebík, nebo vlastně dělat, tady se nepeče. Tohle to funguje a tohle mě štve, že nefunguje, tak mi budeme muset dát o jednu níž. Tak. A to pak bych musel šoupnout i tohle o jednu níž. No, vyzkoušíme to. To bude fungovat, až to tady necháme otevřený. My máme cukrovou třtinu zase. Tady zasadíme nový. My to musíme taky nějak vymyslet. To nechci pošlapávat. Super, tamhle už je jedna vyrostla, tak aspoň jedna se nám spláchne. Semínek máme dost, právě je tady všude habakuk. Takže si nabereme tamhle vodu. A jdeme vyzkoušet, jak to potom bude fungovat. Tady bych si taky měl udělat nějaký hrazení, no tady spadnu jak... Co dáme? Sepiak. Takže teoreticky by se to mělo spláchnout, rozlej se to po celom a všechno nám to dopadá do té truhly. Pak sem dáme ten dávkovač a pomocí ruditu sem navedeme elektřinu, nebo jakoby energii, co to je, a fungovalo by to automaticky, že tamhle zmačkne páčku, tady se to celý spláchne a tamhle nám to zůstane. Jasně, funguje to výborně,
Mělo by se tam všechno plus minus, vidíte, jak to tam hezky teče? Ale to tam nedopadá, ale... Až to tady nesjelo. Tři semínka sem dojeli. A tady se nám to nějak zaseklo zase. Proč se nám to tady zaseklo a nejede to? Pak by se zase vyplo a můžeme sázet. A zase to tady kouslo ten hrůžek. A nic, to nějak vytuníme. Víme, že to funguje tohleto. Se shiftem to tady zasázníme, ať tady nepošlapeme. Budeme mít akorát noc. No, nevystačilo nám to. Potřebujeme jednu pšenici, jestli se mnou jít pro semínka. Máme u sebe nějaký? Nemáme. Jsme měli vykvetlou jenom jednu, jedna se spláchla jenom. Ty semínka máme, ty druhý, cenější truhličce. Tam dosázíme, a nám vyšel měsíček. Jsme se podíváme, jak to bude svítit. Tak, takže tadyhle potom dáme ten dávkováč, ten to vyleje automaticky. Zase s malým zmáčkem čudlíček, vyleje se to a musí se to spláchnout sem. Ale my asi tohle potřebujeme více rozšířit, aby to bral proud i ze strany a prostě to všechno směřovalo do této jedné kostky. Ale měli jste pravdu tím, že proč se nám to nespláchlo poprvé, tak to bylo kvůli tomuhle, že jsme tady měli tenhle ten kanál, protože to nefungovalo. Ta voda šla rovnou do toho kanálu. Takže já tuhle tu farmu potom rozšířím za domácí úkol, aby to slejvalo se z obou dvou stran, jak jsme to počítali. Pak by to tam mělo snad šoupnout všechno a mělo by to tam dopadnout. A my jsme ty semínka měli tady. Co tady můžeme nechat vlastně? Je nám ničemu nevadí. Co ta kostička? Svítí? Už my tady máme dost světla. Tak si ještě jednu vyrobíme a umístíme si ji někam. Teďka nevím, jestli u ní nesmí být redstone. Redstoneová páčka. Vyrobíme si jednu páčku. Jsme měli zdroj trošku energie. OK. Takže se mi zdá, že nesvítí. Vyrobili jsme si ten? Nevyrobili. Tak, vyrobíme si ještě jednu tu kostičku s hezkou. Tak, půjdeme někam. Ano. Příštím díle bych chtěl najít pavouka. Pavouk má u sebe totiž vlákno. A vlákno, oni jdou nahoru. Ten má u sebe vlákno. Ale nevidím vůbec žádného pavouka. A potřebuji na ten luk, aby jsme mohli zprovoznit ten dávkovač. Nejsem. Jo, svítí. Tak funguje. Funguje. Ale ona, jak je tady hodně světla, tak to vypadá, že nesvítí. Ale jinak ona osvětluje. Tady já, když vyházím ty louče, tamhle je pavouk. Tamhle je dole pavouk a je tam vedle něj hnedka lučišník. Takže ano. Tam si zůstaňte, tam půjdeme za vámi příští. Takže krásně takhle svítí. Že bych jí chtěl víc, tak se nám pak půjdeme podívat ještě do pekla, ale to až příštím. Příště bych chtěl udělat ten dávkováč a rozšířím tu farmu, aby nám to hezky fungovalo. Ale bychom zkusili zabojovat. Půjdeme zabojovat. Nejsme úplně za sami, za velký sraby. Jízí pořád bojuje. Taky na to dost rychle doplácí. Ne, tam nejdu. Zlej Enderman. Kolik dává pavouk? Co to má v ruce? Nekoukám, vůbec jsem se na to nepodíval. Tyjo, tamhle pavouku dva, to bych chtělo dát. A, jde za námi kámoš. Tak já s tebou chci bojovat, ale na rovině. Pojď. Tak dáme si aspoň jeden souboj. Doufám, že mě nezabije. Se jí zastřelil. Ty se zastřelil. Pojď sem. Hej, kam jdeš? Ne, že mě jdeš ukrát prase, ty jdeš do baráku? To jdu zavřít jako, to vůbec neskoušej. A, pozor. A nevím, jestli se má sekat rychle nebo pomalu. Jo, jestli to někdo víte, tak mi poraďte, jestli sekat co nejrychlejc, nebo nechávat mezerky mezi sekáním, aby to mělo co největší účinnost. Super, takže příštím, tyjo, tamhle ten, co mě zabil minule, ten, co měl na sebe nějakou tu zbroj. Ale který?
Tamhle je vesničan, ale očarovaný. To bychom potřebovali potom nějak zachránit. To se taky nějak dělá, myslím. No nic, ale to si všechno ukážeme v příštím díle. Myslím, že tohle by pro tohle by stačilo. Máme krásný peklo. Farmička nám napůl funguje. Tu rozšířím do této druhé strany, aby se to splachovalo z obou dvou stran. A to je bombový. Hodíme do své kuřátko ještě. No a půjdeme pro nějaký zase vajíčka pro slepičeka. Aby jsme tady měli hezkou farmičku. Dobrý. Tak to by bylo pro ten díl všechno a my se uvidíme zase příště. Mějte se, pa pa. No. No jako ty. To je samý ručišník, to je další blázen. Na tři rány jde. Tímhle tím diamantovým mečem jde na tři rány, jo. A já jsem na tomto jako šel na toho blázna s normálním kamenem, nebo co jsem tam měl. To je jasný, že jsem ho vůbec nemohl dostat, jako. A tadyhle krade hlínu Enderman. No, bude to zajímavé příštím díle. Potřebujeme ty pavučník vlákna. Jdem spát. No tohle nemám náladu, tady. Většej, ty tady dělají bordel po nocích. A, tady spím a jdem do hlubin, kde vládne stín. Jsme úplně skillaři už. Jak by tamhle po nich zůstaly luky? Proč nechtějí hořet? Ale ten, ne, po nich nic nezůstane. Ten člověk je musí zabít, oni sami zdechnou. No hezky tam čekají ty lučišníci. Tak vůbec. Vůbec. No já si tady udělám tu zahrádku.